Tak děcka jsou už zase na vejletě. Edmunde, co se děje? Já žádám vysvětlení, kde to duhaje jsem! Zajít s ním poutníkovi. Vaším úkolem je následovat modrou hvězdu. A tomu ver, že to bude epic. Já vás povedu. Tak jo, kočičko. Takhle vás poznamená čtení těch fantasmagorických báchorek. Letopisy Narnie, plavba jitřního poutníka. V sobotu večír.